Tady máte ty krabičky. Já se tady balím věci momentálně. Nahážu to do vozíku a vyrazím. Mám před sebou východní výběžek Alp, takže mě ze začátku čekají docela slušné kopce. Podívejte se, co tady mají. Plně vybavená odpočívárna. Háček na oblečení, zrcátko, hodiny, dvě deky, lavička, kapesníčky. A takový menší update. Tady ten můj zázračný měnič na dynamo. Navigační tablet mi to nabilo o 40%. Takže můj plán je pokud možno dojet do Slovenska a tam se ubytovat v kempu a celou noc nabíjet. Já už to mám skoro za sebou. Wow, tady jsem skoro vletěl do zatáčky. Musím si přeřadit. Špatně funguje předřazení na jedničku. Tak to dělám vždycky ručně. Já už vím proč, protože se mi přes mykač opírá blatník. Ještě nejsme na vrcholu, ještě tady nahoru. Ale to už bude malina. Nějaký radler by vodnu. Bylo to moc dobré. Jo, a taky jsem si tam pokecal se dvěma cyklistama z Francie. Jedou v podstatě celou Eurovelo 9 od začátku z Gdaňsku až do konce na Pule. Takže už jsem překonal vrchol. No a tady toto už je cesta dolů. Dlouho pojedu dolů. Docela mě překvapuje, že tady to je po cestě. Doufám, že jsem nezmeškal odpočku. Už jsem ji našel, ona je tady. Tam někde chyběla šipka. Tady se napojím. Sorry. Trošku proti směru. Překvapka. Tak takhle se to tady krosí, když nemáte vůbec. Ten kopec je opravdu prudký a ten povrch opravdu nerovný. Tak povrch cesty už se uklidnil a hlavně jsem si vás dal na přilbu. Já teďka moc GoPro na přilbu nedávám, protože ono jak je to těžké a převažuje mi tu přilbu dopředu, tak mi to tady normálně strhává zevnitř polstrování. Tady to je typické nedání předností v jízdě. Možná bych mohl dokoupit zásoby, protože jak jsem měl včera hlad, tak jsem to všechno sežral. Cyklostrasy jsou mizerně značené a vedou po silnicích. Problém je, že já fakt nevím teďka kudy jet. Rychlá navigace. Dobrý kopec. Jedna brzda neubrzdí. Nějaká oříšková dobrota, moc dobré. Jinak si momentálně močím nohy v potoce, ale přemýšlím, že koupání a praní prádla tady provádět nebudu, protože ta voda je docela kalná, vytéká z rybníku, jsem zjistil.
Našel jsem krásný hrad. To je jenom jeho první část, tam je další. Takže tady mi navigace říká, že máme přes ten most. Ale já se tady pokusím dostat na nějaké trošku opuštěnější místo. A zahučím do té řeky tady. Tady cesta končí. Míček pokračuje. Takže tady to možná podjel. No. Jinak samozřejmě bosky. No podívejte se na to, není to nádhera. Myslím, že se vyplatí sem dotáhnout to kolo. Tak z toho mám opravdu radost. Dneska jsem se rozhodl nic nepodcenit, abych nedostal hlad jako včera. Tak si rovnou vařím oběd. Tak už jsem na odchodu. Vlastně měl jsem tady to prádlo, všude na to sušení a tak. No a zrovna přišel takový typek. Začal na mě mluvit německy. Vypadal trošku nakrknutě. Tak jsem si říkal, jestli třeba netrklo to oblečení, které jsem tady pral. Ale hold nevysvětlil mi, co to. To chce, ale bylo mi tu trošku nepříjemně, tak jsem se pomalu začal balit. Tak jsem si tady jedl, oni si tady hráli srdcem. Potom odešli, no ale zase když odcházeli, tak slušně pozdravil ten chlápek, takže v klidu. Tak zapnul jsem si navigaci. Protože už nejdu po Eurovelo a nechci zapínat displej, tak jsem si zapnul plechovou hubu. Vypadá trochu jako problém, ale jestli to dobře chápu, tak to je zákaz jenom na ten most. To je v klidu. Na most já nejedu. Ahoj, tak se hlásím po další době. Já jsem se totiž nějak rozjel. A při té rychlosti se blbě natáčí. Cyklostezky jsou tady takové fajn. Takže se po nich dávali rychle. Asi tak každý kilometr nebo každých pět vždycky nějaká změna typu odbočka nebo přejezd na druhou stranu silnice nebo něco. A navíc to není nuda. Až jsem se stavit v jedné hospodě na Radler. Potkal jsem tam jednoho typka místního. Protože někdo se se mnou bavil. A je to tady docela taky dobře značené, i když já nejedu po Eurovelo 9. Jsem se rozhodl, že pojedu podle svojí, protože já vlastně ani nevím, kudy Eurovelo 9 vede a ten poslední kopec mě dostal. Já jsem prostě chtěl jet podél řeky a Eurovelo 9 vedla po nějakém kopci. Tablet si zase dělá, co chce. Jo, podívejte se na cyklostezku, tady je takový výjezd. Protože čas dochází a já jsem strašně moc chtěl spát už na Slovinsku v kempu, tak jsem si tady na navigaci našel slovinský kemp, který se jmenuje Kuš, běž do háje. Tak mi to nedovol. Ne, běž do háje. Fuj. Vidíte, můj mobil si občas dělá, co chce. Teda tablet. Běž do háje. Musím ho otočit, on pak tolik neblbne. Chtěl jsem se ubytovat v kempu Moravské Teplice. Samozřejmě jde mi i o to, protože to nemůže nic zmáčknout, už tam vyskakuje Google. Do háje je. Běž do háje. To snad není pravda. No nic, musím si někde koupit nový telefon, protože to se nedá.
A hlavně já jsem se tam chtěl najíst, no a taky nabít všechno, protože podívejte se, možná to nejde moc vidět, ale mě už tady jako tak trochu dochází baterie. A tady to ten pitomý měnič, jo. Tak ještě ani nenabil baterku do GoPro a už mele z posledního. No a když jsem jenom tak ze srandy dal navigaci do Moravských Teplic, tak to je po cyklostezkách 62 km a to už je nereálné na to, abych to stihnul. Takže budu spát ještě v Rakousku v nějakém kempu při cestě. Pěkně. Jdete jednou rukou, prostě s vozíkem, no problém. Tak v dálce už vidím světla kempu, je už dost hodin. 20:40, to je v klidu. Zatím